Dovolte, abych zahájil další 336. přednášku fyzikální čtvrtky. Tentokrát to bude přednáška. Minule jsme tady měli panelovou diskuzi a přednáška na téma přednášející, kterého také znáte, pan docent Jelen, z fyzikální zajímavosti a záludnosti. Tady je to bez uvozovek, tamhle je to v uvozovkách. Možná, že kolega Jelen řekne něco o těch. Ano, možná, že kolega Jelen se zmínil o těch uvozovkách, proč tam jsou nebo nejsou, ale tak, jak to tady se stalo zvykem, pardon, jsem to přehozen. Aha, tak to je kratší, to by nebylo dobré. Tak. Na začátek je zase jako obvykle demonstrace něčeho, čemu se říká astabilní kyvadlo, nebo různě jinak. Je to demonstrace jevu, které pravděpodobně bude o tom mluvit kolega Jelen jako o chaosu, jako o deterministickém chaosu, nebo vztah mezi řádem a chaosem, jak se to kyvadlo pohybuje, nakonec tady vidíte. Takže děkuji za účast a předávám slovo docentu Jelenovi. No, děkuji pěkně, já to nebudu prodlužovat, žádné učenosti tady nepovedem. Já jsem si připravil několik takových legrací, které se týkají skutečně toho, co se ve škole učí, čili věcí školních, žádný nějaký rafinovanosti a novosti. A tohle to je prostě demonstrace takzvaného deterministického chaosu. Není pochyb o tom, že ten systém se dá popsat diferenciálními rovnicemi a člověk by tedy řekl, no tak pak můžeme spočítat, co chceme. No můžeme. V principu můžeme spočítat stav v kterémkoliv budoucím čase. Otázkou je, jestli to efektivně dokážeme. Takovýto systém, který vykazuje ten deterministický chaos, kde některý z Lyapunovův exponentů je kladný, tak vede k tomu, že je citlivá, teda exponenciálně citlivá závislost na počátečních podmínkách. A stačí nepatrné vychýlení počátečních podmínek jinak, než v tom předchozím případě, a už po poměrně krátké době se to prostě jinak chová. Čili je to deterministický systém, nicméně dobře definovaném smyslu se chová chaoticky. To je, a přitom je strašně jednoduchý. Já, když jsem to nechával dělat, tak mě právě šlo o to, aby to bylo co nejjednodušší. Prodávaly se systémy, zařízení, komerčně vyráběné, dělali to na Tchajvanu, i u nás se to prodávalo, kde teda za pomocí baterky to vydrželo potom běhat, já nevím, celé dny třeba. Ale ta baterka je trochu maličko na závadu, můžou si ty diváci myslet, že v tom je nějaký podvod. Není, to tam skutečně byla jenom kvůli tomu, aby to běhalo teda pořád. Bohužel jsem to jednou nechal v posluchárně, druhý den ráno už to tam samozřejmě nebylo. Pak mě to poslali ještě jednou, ty známí z Mnichova, takže to mám, ale to jsem teď sebou nevzal, tam nemám k tomu tu baterku. Tak to je pár slov k tomu, jestli máte někdo k tomu nějaký komentář, nebo chcete se zeptat, tak... No, doplnil dvě věci. Jedna, že nejenom, že to konstrukční jednoduché, ale i ty rovnice jsou nesmírně jednoduché. Velmi jednoduchá rovnice kyvadla, to je rozměra v tomto případě, a velmi jednoduchý zákon síly, kde se jako jednalo no e kvadrát, nebo co já tam čistí přes dipolové momenty. A druhá poznámka je, ono to možná z války není tak vidět, že kromě toho, že to dělá translační kmity, tak ještě to má mod vibrační, ohybový, takže občas se to kyvadlo potočí občasně, čili to má se skutečně vážně. A třetí poznámka na základě zkušenosti jednoho, tak ten měl taky demonstraci s jiným kyvadelkem a dopadlo to katastrofálně, protože nikdo neposlouchal, každý si koukal, jak se to kyvadelko kýve, že bych doporučil skončit. A teď prosím vás, až budu odcházet, tak mi řekněte, jak si to vezmu, jo. Sice já bych to mohl nechat studentům udělat znova, ale je... Takže prosím, přednáška fyzikální zajímavosti a závodnosti, pan docent Jelen. Tak já nevím, z který strany je lepší na to ukazovat.
tak protože půjdu sem, tak snad sem. Tak jmenuje se to fyzikální zajímavosti a záludnosti. Tadyhle, prosím, by měly být samozřejmě uvozovky a v tom originále taky jsou, tady to vypadlo, já jsem to nechal dělat studentům, udělali mě to velice obětavě, udělali mě to velice hezky, ale já jsem se nějak nevšiml, že tam ty uvozovky chybí, ty by tam měly být, poněvadž fyzika záludná není. Může být nepříjemná, obtížná, všechno, ale záludná rozhodně ne. To lidi jsou daleko záludnější. Tak co je tu psáno? Rozhodně fyzika není nudná, i když si to mnozí lidé a bohužel i naši posluchači třeba myslí, ale já si myslím, že to pravda není. Tady bych upozornil, to je taková propagace nebo sebepropagace fyzikálních čtvrtků, že jsem provozoval jednou čtvrtek, kde bylo psáno všude je fyzika, což neznamená, že všechno je fyzika, ale kam se podíváte, tam je nějaká fyzika. Tady je datum, kdy to bylo, najít se to dá na tom serveru AVC, co mají ty strahovský studenti. Tady je taková poznámka, která snad taky mluví ve prospěch fyziky. Nepochybně atomy jsou objekty fyziky. Chemie druhotně využívá toho, co ta fyzika o těch atomech ví, a potom je možný vysvětlit stavbu molekul, vlastnosti molekul a podobně. Čili všude, kde jsou atomy, tak tam je v nějaké podobě fyzika. No a teď samozřejmě je možný namítnout, na co, kde nejsou ani atomy. No tak já odpovědám, tam je teprve fyzika. Protože fyzika je vlastně jedinou přírodní vědou, která se zabývá situacemi, kde je prázdno, kde žádné atomy nejsou, kde nejsou reálné částice, kde nejsou reálná kvanta polí. A to je právě fyzika. Žádná jiná věda se takovou situací nezabývá, jenom fyzika. Takže námitka, že kde není nic, tak tam není ani fyzika, není pravda. Tam je jenom fyzika, tam už ta fyzika zbyla. Vedlo by nás to ale ke kosmologické konstantě, jak uvám o vesmíru jako celku a tak dále. To samozřejmě není dneska naším záměrem. Tady zase inzerován jeden z těch čtvrtků, který jsem kdysi říkal v roce 2005 a jmenoval se to o ničem. Tady to velké N je v pořádku, protože to nic je opravdu velké nic, to je ta kosmologická konstanta, která možná určuje, co s náma bude na věky věkův. Jinak samozřejmě já se nebráním tomu, abyste kdykoliv se vzepřeli, odporovali mi, nebo se něco ptali, nebo něco takového, poněvadž já si myslím, že tohle to není nějaká přednáška, ale spíš taková beseda o zajímavostech, nebo některých zajímavostech z fyziky. No, já jsem tady vybral několik zajímavostí ze zcela běžného kurzu fyziky, čili tam, kde se učí mechanika, elektřina, magnetismus, optika a tak. A provokativnější problémy, ty lepší si nechat na jindy. Mám na mysli relativistické efekty, kvantové jevy a podobně. V mnoha případech už o tom na nějakých čtvrtcích jsem něco povídal. Třeba jestli můžete s dlouhým autem vjet do krátké garáže, můžete, ale neradím vám to. Špatně to dopadne. Nebo Einstein, Podolsky, Rosenskýho efekt, nebo otázka, jak je to s trajektorií elektronů a tak dál. To všechno by se v těch fyzikálních čtvrtcích našlo, nebo pokud to nebylo zaznamenáno, tak není problém čtvrtek, který by takovýto, řekl bych, větší záhady ne z toho běžného kurzu fyziky připravil. Jeden čtvrtek byl věnován také z tému výročí formulace geometrie Minkovského prostoru času, bohužel, ten se nějak nepovedl, když to natáčeli, což je škoda, protože ten by se pro studenty hodil. Totiž to bylo v loni právě před 100 lety předtím, kdy Minkovský formuloval na sjezdu německých předovědců tu svou myšlenku, že to sepětí prostoru a času, tak jako formuloval Einstein, se dá geometrizovat ve čtyřrozměrném prostoročase a od té doby se to stalo prakticky samozřejmostí. Bohužel Minkovský půl roku na té, potu, co tu přednášku proslovil, tak zemřel, ale tam
byla celá řada takových legrací nebo překvapivých situací, překvapivých souvislostí zmíněna, ale bohužel to se jim nepovedlo a to prostě natočený není. To bychom museli zopakovat případně. Tohle to jsem tam přidal úmyslně. Mně to nedalo, samozřejmě nám to nepatří, to je matematika. Ale matematika je jazykem fyziky, takže matematici mají k fyzice poměrně blízko. A já jsem sem tady zařadil dva takové problémy nebo otázky, které jsou trochu provokativní a to si můžete zkusit doma, budete-li chtít. Tak první otázka je, narýsujte v rovině přímou spojnici dvou bodů pomocí pravítka, které je kratší než vzdálenost těch dvou bodů. No tak, když máte nějakou úsečku, tak ji můžete libovolně prodlužovat tím pravítkem samozřejmě, ale teď máte dva body, které jsou tak daleko od sebe, že vám to pravítko nestačí. Tak otázkou je, zda se dá nebo nedá narýsovat ta spojnice těch dvou bodů. Zdá se to nemožné a není to pravda. Je to dokonce relativně snadný. Tak chcete-li, zkuste si to doma, nám to sem nepatří, je to matematika. A otázka B. Najděte sudé číslo, které není součtem dvou prvočísel. Příklad je tady 20 je 13 plus 7, 22 je 17 plus 5, 11 je 11 plus 11, nebo 19 plus 3 a tak dále. Zkrátka a dobře, každé sudé číslo takovýmto způsobem, nejméně jedním způsobem rozložíte. Když najdete sudé číslo, které takhle nepůjde rozložit, proslavíte se na věky. A proslavíte se na věky také tehdy, když dokážete, že takové číslo najít nelze. Že teda takové sudé číslo neexistuje. Ani jedno, ani druhé zatím provedeno nebylo, ale tady je poznámka, nemarněte čas. To je problém starý už přes 250 let, je to Goldbachova hypotéza z poloviny 18. století, a pravděpodobně se to dokázat ani nedá. Ale nikdo neví, zda se to dokázat dá nebo nedá. Možná, že to je jeden z těch problémů, o kterých hovoří nepřímo Gödelova věta o nerozhodnutelnosti některých matematických systémů, které jsou formulovány axiomaticky. Nikdo to neví s jistotou. Pravděpodobně je to takový problém. Takže jestli vám můžu poradit, neskoušejte to radši. Nerozumím. Ne, vynechme tu dvojku, to bychom mohli diskutovat, co jsou to prvočísla a tak dál. Začneme od rozumných prvočísel, začneme od trojky dál. A to už jsou potom prkotiny, to bychom se mohli bavit o tom, jestli třeba, já nevím, čísla začínají od nebo od jedničky, mám na mysli celá čísla, to jsou všechno detaily, tak začneme o kousek vejš, jo. To jsou formální věci, začněme klidně od toho většího. No, tadyhle jsem původně uvažoval o skutečné demonstraci, a to ne o tom deterministickém chaosu, ale měl jsem v úmyslu opatřit takzvaný Frenelův setrvačník. Bohužel na strojárně, kde jsem to kdysi viděl, tady ve vitrince, tak už to tam nenašli. A nesehnal jsem studenta, který by ze střední školy ho znal. A já se na něj pamatuju z té doby před 50 lety, když to učilo. Ale v každém případě se to dá udělat tak, vezmete kolo z bicyklu, někdo vám ho roztočí, jako kluci před těmi 50 nebo co, 65, počítám málo, 65 lety, když jsme si takhle hráli a spravovali kolo, tak když vám někdo to kolo podrží, roztočí a vy se teď pokusíte s tím kolem takhle pohnout, tak se vám to otočí jinak, než jak chcete. Což je překvapivý, je to záludný, ale tak se skutečně bicykl nebo kolo teda chová. Tak to je za domácí cvičení, až nebude tolik sněhu a budete mít suchý kolo, tak si to vyzkoušejte. Pokud tady kolega Malinský to sem někdy přitáhne, tak je to možný. Já jsem se studentů ptal, ale nikdo nebyl zas tak, řekl bych, obětavý a hlavně v tomhle počasí nejel domů, aby během dvou dnů mě přivez kolo z bicyklu. A ten Frenelův setrvačník jsem tady už nenašel.
Ale zkuste si, to je to poučný a bude o tom za chvíli řeč. Aha, tak to jsem přehnal. Tak. Dál je tady, jedete na bicyklu. A tady to povídání zprostředkuje jaksi souvislost našeho ovládání dvojkola, tedy bicyklu, a druhé impulzové věty. Jízda v zatáčce, jak je tu psáno, se uskuteční po otočením řídítek. Jenomže, já to bude takhle radši, abych neměnil ten hlas, jenomže to po otočení řídítek u kola není to též, jako třeba v autě. To není prostě ukázání směru, kam chcete jet. Tak to není. V autě snad, ale na kole určitě ne. Jízda na kole je jakási intuitivní manipulace s vektorovou veličinou, která se nazývá moment hybnosti. A ta fyzikální věta, o které tu jde řeč, to je tadyhle ta druhá impulzová věta, která říká, že moment té síly se rovná časové změně momentu hybnosti. A moment hybnosti je tady definován jako součet momentu hybnosti jednotlivých částí toho systému. Tak tohle to perfektně ovládáte, když jedete na kole. Jenomže stejným způsobem to ovládá i ten, kdo na kole nejede. Přesně totéž totiž děláme, když uklouzneme někde na ledu, začneme mávat rukama, aby jsme nespadli. No proč? To je prostě používáme druhou větu impulzovou, abychom zabránili tomu, abychom si sedli tak, jak nechceme. Umí to i veverka. Umí to zvířata. Já se pamatuju, kdy hloupí kluci ve věku, já nevím, 7 let třeba, vzali kočku a teď ji pustili z vejšky a pustili jako zádama dolů, ta kočka stejně spadne na nohy. Prostě proto, že zatočí ocasem tak hodně tím tělem, aby spadla na všechny 4. A přesně tak to dělá, jenomže méně zdatně člověk, když uklouzne na tom ledu. No a teď se vraťme teda k té druhé větě impulzové a k tomu řízení bicyklu. Totiž to po otočení řídítek, když se vám to kolo točí, kdyby se vám to kolo stálo, tak je vám houby platný točit řídítkama. Když ale to kolo točí, se točí, vy otočíte takhle řídítkama, tak podle té druhé věty impulzové se vám to kolo nakloní. Udělá přesně to, co jsem říkal, že si můžete doma zkusit. No a na dalším obrázku to bude, myslím, vidět. Když totiž nakloníte takhle kolo, tak to musím ukazovat tady. Tak, tadyhle z té váhy to rozdělíte na dvě síly, a sice na tuhle tu sílu a na tuhle tu sílu. Tahle ta síla je kompenzována reakcí té podložky a výsledkem je, že vám zbyde jenom tadyhle ta síla. A tohle to je dostředivá síla. Protože tadyhle ta síla, kterou vy působíte na tu podložku, ta je kompenzována tou podložkou působením na to kolo a tohle je jediná výsledná síla, která potom na vás působící zbyde. A to je přesně tahle ta síla, to je ona dostředivá síla, kterou potřebujete, abyste měli tu dráhu, která sleduje tuhle tu kružnici a nikoliv abyste jeli pořád rovně. Či na klení těch řídítek si pořídíte tuhle tu dostředivou sílu. Samozřejmě podmínkou je, abyste nejeli po hladkém povrchu. Tady totiž je důležité, aby tahle ta síla, kterou působí to kolo na tu podložku, byla kompenzována silou té podložky na to vaše kolo. Čili nebude-li tření, tak tohle to nebude fungovat. To tření je nezbytně nutné. Ale jinak to naklonění je vlastně obrat, kterým vy si pořídíte tuhle tu dostředivou sílu, no a vy potom samozřejmě podle druhého Newtonova zákona jedete po kruhové dráze. A jak se musíte naklonit, není problém tady sehle těch trojúhelníků spočítat, tadyhle je to nakreslený, snadno nahlídnete, že ta dostředivá síla, to znamená tadyhle ta komponenta, se dá vypočítat jako m krát v na druhou lomeno r, kde V je ta rychlost, se kterou jedete, a R je poloměr té dráhy, po které budete potom sledovat ten oblouk té kružnice. No,
tak tohle to se počítá v prvním ročníku, na tom není nic záludného. Tady je napsáno to, co jsem právě říkal, že tahle ta dostředivá síla je vlastně součtem dvou sil. Jednak tyhle ty síly tíhový, síly, kterou působí země na vás, a potom tyhle ty síly, která tady není dobře namalovaná, to je síla, kterou ta zem, ta podložka působí na to kolo. A tady, když se sečte s touhletou silou, tak tohle je ta jediná výslednice. Tady je to napsané v tom vektorovém tvaru. Ta F dostředivá se rovná součtu té vaší tíhové síly a té síly reakční, se kterou ta, ten terén, po kterém jedete, působí na ten váš bicykl. No a ta dostředivá síla teda je dána tadyhletou formulkou, kde tadyhle to fi je ten úhel, o který se při projíždění ty zatáčky s poloměrem R rychlostí V musíte naklonit. Není problém tohle spočítat, to se počítá v prvním ročníku i na elektrofakultě, tím spíš patrně na fakultě strojní anebo někde jinde. Takže tady se dá snadno spočítat, že tangens toho úhlu naklonění, jak se musíte naklonit, abyste jeli po té zakřivené dráze, se vypočítá podle téhleté formulky. No a já bych teď tady zkusil trochu rafinovanější úlohu, jinak mě můžete kdykoliv zastavit a odporovat mě nebo ptát se na něco, samozřejmě. Teď tedy je jízda na bicyklu po rotujícím kotouči. Představte si, že tentokrát nejedete po klidné silnici, ale jste na nějaké veliké dřevěné plošině, která se otáčí. A vy tam jedete na bicyklu, ale jedete v protisměru otáčení toho kotouče. No tak, tak si to rozeberme na dva kroky. Tak v prvním kroku jízda po kruhové dráze na stojícím kotouči. To je to, co jsme tady před chvilinkou probírali, že je to ta stojící silnice. Pak je tady druhá otázka. Člověk stojí na rotujícím kotouči. No tak v tom případě se taky musíte naklonit. Musíte se naklonit proto, aby vás to nevyneslo ven. V obou případech se dá ukázat, že se musíte naklonit o stejný úhel, pro který platí, že tangenta se rovná V na druhou lomeno R. To je to, co jsme předtím probírali v obou případech. Ať už jedete na stojícím kotouči po té kruhové dráze, anebo naopak stojíte na rotujícím kotouči, v obou případech se musíte naklonit o stejný úhel velikosti φ, jehož tangens je V na druhou lomeno R. No dobře, tak teď je ovšem otázka, co se stane, když člověk jede po tom rotujícím kotouči a jede opačným směrem, jak jsem právě říkal. No tak se nabízejí dvě možné odpovědi. Musí se ten člověk naklonit? Dvakrát? Jedno? Vůbec ne? No tak ty možné odpovědi se nabízejí tři. Za prvé se nemusí naklonit vůbec. Druhá odpověď je, že se musí naklonit jaksi normálně, prostě tak, jako kdyby ten kotouč byl v klidu. No ale tady zase ten tak, on se musí naklonit ze dvou důvodů. Jednak jede na kotouči a jednak stojí na kotouči a ten kotouč pod ním jede, že na druhou stranu na tom nezáleží. Vždycky totiž ta síla, jak si jde do středu, vždycky se naklání na tu jednu stranu, ne jednou doleva, jednou doprava. Takže by člověk taky mohl připustit ještě třetí odpověď, že nepřesně řečeno, ale možná první vyřeknutí by takový znělo, musí se naklonit dvakrát tolik, čili ten úhel musí být dvakrát větší. Já budu jemnější a připustme, že by ta odpověď mohla znít, že se musí naklonit to úhel, který je dvakrát větší, než je ta tangenta je dvakrát větší, než tangenta v obou těch předchozích případech. Je tam ještě bude vyměnovat? Já teď tady nevidím, já jsem to neprohlížel. Ten má být ještě G, ale a jo, tadyhle, to máš pravdu. Já jsem to pak už neprohlížel dost pečlivě. Tam ještě budou ještě nějaké jiné drobnosti, že jo. Tak to je takové cvičení, aby bylo vidět, že dáváte pozor. Jak vidím, kolega Malinský dává zvláště dobrý pozor a to je od něj moc pěkný. No tak já bych dal hlasovat, jestli teda se musíme naklonit jednou, dvakrát nebo vůbec ne.
nedám hlasovat. Někdy to u studentů dělám, tady to samozřejmě dělat nebudu. Já rovnou tam promítnu odpověď. No, ono je to rafinovanější. Totiž v inerciální vztažné soustavě platí Newtonův pohybový zákon, který je napsán tadyhle. V neinerciální soustavě ovšem už to tak jednoduchý není, že by to čárkované zrychlení vůči té neinerciální soustavě, v našem případě rotující, se spočítalo z té přetransformované síly F, která je tou skutečnou silou, jež je ve hře. No, tohle to totiž není pravda. To platí v inerciální vztažné soustavě, ale v neinerciální soustavě to pravda není. Tam je to komplikovanější. Já jsem tu žádný počty nedělal, o to nám taky nejde. Pokud byste chtěli tenhle ten zákon, který platí v inerciální vztažné soustavě, přetransformovat do soustavy, která rovnoměrně nějakou úhlovou rychlostí rotuje, tak se tam objeví jakýsi prostě matematický manipulace s těmi vektory R a s vektorem úhlové rychlosti omega. Musíme rozlišovat, co je vztaženo k té inerciální vztažné soustavě a k té rotující vztažné soustavě. A po čistě matematickém výpočtu se dojde k takhle vyhlížející formulce. A tahle ta formulka se potom standardním způsobem čte, abyste to všichni potkali, že to MA s čárkou se rovná té pravé síle plus ale jakési síly zdánlivé. A to jsou ty síly, které ovšem efektivně se chovají tak, jako by to skutečně pravé síly byly. Prostě dělají takové efekty z hlediska té čárkované vztažné soustavy. A to jsou síly Coriolisova a síla odstředivá. Tu odstředivou sílu všichni známe, o té je řeč už na základní škole. Ta Coriolisova síla je trochu rafinovanější, pač tam závisí také na té rychlosti vůči té rotující vztažné soustavě. No a třetí sílou, která tady je přítomna, je ještě takzvaná Eulerova síla, ale ta se tam objevuje jenom tehdy, když ten vektor omega, to otáčení není konstantní, když závisí na čase. Čili když buď se to zrychluje, anebo se naklání ta osa, což nebývá obvyklý případ, kde se to demonstruje. Takže ta Eulerova síla tam ve skutečnosti obyčejně nebývá a jde tam jenom o součet nebo přidání těch sil Coriolisovy a odstředivé. No a teď z tohoto pohledu se pokusme odpovědět na tu naši otázku, protože my tentokrát jedeme na kole a jedeme, nebo popisujeme ten svůj pohyb vůči vztažné soustavě, která rotuje. Konstantním omega samozřejmě, ale není inerciální, je to rotující. No tak se podívejme, co nám to nabídne. Tak jestliže to omega, ten úhel, ta úhlová rychlost je konstantní, či rotuje to rovnoměrně, což je případ toho našeho kotouče a toho, co obyčejně máme na mysli, se stálou osou, tak samozřejmě tadyhle ta Eulerova síla tam přítomna není. Zůstane tam Coriolisova síla a zůstane nám tam odstředivá síla. A když si to necháte projít hlavou a sledujete ty velikosti a směry těch vektorů, těch dvou sil, tak dojdete k tomu závěru, že ta odstředivá síla, jak se sluší a patří, prostě směřuje od středu a je teda rovnoběžná s tím vektorem R s čárkou. Tak to je odstředivá síla a pro její velikost platí známá formulka, zase ve škole se počítá M omega na druhou R s čárkou. A když spočítáte tu Coriolisovu sílu, tak dojdete k závěru, že ta Coriolisova síla je kolmá na ten vektor rychlosti V s čárkou, to znamená té rychlosti vůči té rotující soustavě souřadnické, které teďka ten pohyb chcete vztahovat. A pro její velikost vám vyjde tohleto. A když to prohlídnete, tak snadno zjistíte, že situace je tak, jak je znázorněna v tomhletom obrázku. Ta odstředivá síla má teda odstředivý směr, je takhle veliká. Ta Coriolisova síla má směr právě opačný, ta směruje ke středu a tadyhle máte dvojku a je dvakrát větší než ta odstředivá síla, která směřuje pryč. A výsledkem tedy je, že součet té odstředivé síly a té Coriolisovy síly je nenulový a
co do velikosti je stejný jako ta odstředivá síla, tam namalovaná, a má směr ale do středu. Coriolisova síla směřuje samozřejmě kolmo na rychlost toho pohybu, tady by snad měla být čárka, protože to rychlost pohybu vůči té rotující vztažné soustavě. No a suma sumárum, když sečtete tyhle ty dvě síly, tak zjistíte, že vám tady zbyde síla, která směřuje do středu, je to vlastně půlka té Coriolisovy síly a ta vám dělá přesně to, co vám předtím na tom klidném kotouči dělala ta síla dostředivá, ta vám způsobuje, že se vám to teda zakřiví. Takže tyhle ty dvě síly po sečtení nám dají tohletu, tuhletu komponentu. Tadyhle je to napsáno, to, co jsem právě říkal, čili když sečteme tyhle ty síly Coriolisovy a odstředivý, tak nám vyjde, že tam stejně, i když se nenakláníme, máme tu dostředivou sílu, která nám zajišťuje, aby se to chovalo tak, jak potřebujeme, a nemusíme se naklánět, protože to dělá ta Coriolisova síla. Ta nám zkompenzuje tu odstředivou, ještě nám něco přidá, ještě nám přidá to, co potřebujeme k tomu, abychom té odstředivé síle zdorovali. Čili odpověď zní, že z hlediska té čárkované soustavy, v ní jste teďka v klidu samozřejmě, není třeba se naklonit. Vy tam nepotřebujete vyčleňovat žádným tím nakloněním tu dostředivou sílu, protože ta dostředivá síla je polovina té Coriolisovy síly, kterou už tam tak jako tak máte. Samozřejmě ta odpověď, že se nemusíte naklánět, až to naklonění teď nepotřebujete, ta je zřejmá z hlediska vztažné soustavy sigma, která je inerciální. Tam totiž jste v klidu. Tak kam byste se nakláněli? Prostě stojíte nebo šlapete na kole a ten kolotoč jde pod váma. To je všechno. Naklánět se není třeba, vy jste v klidu. Ostatně, kdybyste tenhle ten pohyb stahovali ke dvěma vztažným soustavám, obě jsou inerciální, teda ne, jsou inerciální, jedna k tomu kotouči a jednak, řekněme, k budce, kde prodávají lístky, tak ta soustava spjatá s tou budkou, kde ty lístky prodávají, ta je inerciální a vůči to prostě na místě. A ten kolotoč se pod váma točí. Naklonění není zapotřebí. A vyjde to po těch příslušných výpočtech, když si to necháte projít hlavou, jako vektorový součet té síly odstředivé a Coriolisovy. No, tak to bylo pár takových legračních úloh z mechaniky, co se běžně studenti u nás a u sousedů učí, že je taky elektřina. Tady máme další takovou úlohu, která je plně v kompetenci toho učiva, který se u nás učí. Máte vlevo, máte nabitý kondenzátor s kapacitou C a tam je uložen elektrický náboj Q a minus Q na těch deskách. A vedle toho máte stejný kondenzátor, který není nabitý. Energie toho pole, které je uloženo mezi těmi deskami toho levého kondenzátoru, se snadno spočítá podle formulky, kterou studenti umějí, a ta v jedné své podobě má tvar jedna polovina Q0 na druhou lomeno C. Nebo taky půl C u na druhou, ale tohle je pro nás vhodnější. Dobře, energie pole mezi deskami toho druhého kondenzátoru samozřejmě rovna nule, tam žádné pole není, žádný náboj tam nebyl. No a teďka udělejme tohleto, spojme ty horní desky obou těch kondenzátorů a ty dolní taky a nechme rozdělit ten náboj, který máme k dispozici, způsobem, který je znázorněn tadyhle vpravo. No tak to dopadne tak, že vlastně budeme mít jakoby jeden kondenzátor, který bude mít ovšem větší plochu těch desek samozřejmě, ale náboj, ten se musí zachovat. Pro elektrický náboj platí zákon zachování, ten se nemůže ztratit. No jo, ale když použijete tuhletu formulku, kterou teda všichni studenti umějí pro energii pole v kondenzátoru a aplikujete to na tenhle ten případ, tak najednou tadyhle dole máte
dvojnásobnou kapacitu a zjistíte, že tadyhle ten kondenzátor má jenom poloviční energii, než měl tenhle ten kondenzátor. Čili vlevo máte energie víc, než kolik ji máte potom na pravé straně. A vy jste přitom použili samozřejmě zákon zachování elektrického náboje a o tom pochybovat nebudeme chtít, že jo? Tak se ovšem nabízí otázka, tak když platí zákon zachování elektrického náboje, tak jak může platit zákon zachování energie? Ten by snad taky by se měla zachovat. No tak jednoduchý to není. Na otázku, kam se ztratila ta energie, musíme skutečně tu odpověď hledat. Tadyhle je varianta téhož případu, kdy to nespojujete drátama, jak je tu namalováno, ale prostě ty desky roztáhnete. To je možné realizovat tak, že budete mít plechové desky takhle a pak to roztáhnete. Čím zvětšíte tu plochu těch desek na dvojnásobek, že jo, náboj zůstane zachovaný a kapacita se ovšem na polovinu změní. No tak, co se stalo s tou energií? To je zase vhodná otázka pro studenty a nevybočuje z toho, co se ve škole učí. No tak, kolega Malinský mě upozornil na to, že varianty tadyhle té úlohy se vyskytují třeba u Perelmana a tak dál. Mně ale připadá tahle ta formulace daleko jaksi lepší, než ta formulace s tím, že to strčíte do nějakého dielektrika a potom to dielektrik z toho vytřepete a tak dál. Tam ta diference těch energií je taky. Ale a tady student ještě nám udělal ten rámeček. Ten tam nemusí být, ten rámeček okolo, ani by tam neměl být, to jsem měl já v těch čárech. A když mě to přines teďka, já jsem to neprohlídl, tam jsem dokonce i některé další drobné chyby nechal, že jo. Ale já jsem, jak vidíte, tam připojil jakýsi odpor. No tak dobře, tak tam zkusíme dát nějaký odpor, aby to protékání toho proudu nebylo tak jaksi beztrestný. No a teď je ovšem úloha, před kterou stojíme, vyřešit, jako jak ten proud vypadá a jaké jsou ztráty na tom odporu. Matematicky není problém to počítat. Snadno napíšete, že v čase T0 náboj na prvním kondenzátoru Q1 je Q0, na tom druhém je nulový náboj a v nějakém pozdějším čase, v jakémkoliv, máte to Q1 se rovná Q0 minus to, co tady odteklo a co je teďka už na té desce toho druhého kondenzátoru. A tohleto Q, který je na druhém kondenzátoru, to je ono Q, které tam teda přeteklo. Já koukám, jestli tam nezůstaly nějaké drobnosti, které tam ty studenti mohli přehlídnout a já jsem se jich potom nevšiml. Je to v pořádku, jak vidím. Tohle to není problém napsat a teď vlastně stojíme před úlohou napsat příslušný druhý Kirchhoffův zákon, napsat prostě rovnici pro ten elektrický obvod. No tak to dokonce i já ještě umím, ačkoliv už jsem toho zapomněl mnoho, ale není problém prostě tenhle ten elektrický obvod řešit. A ten druhý Kirchhoffův zákon, který je bilanci napětí, nám dává tohleto. Tohle je napětí na tom prvním kondenzátoru, tadyhle je na tom odporu s tím proudem i tohle je na tom druhém kondenzátoru a suma sumárum nula. Není problém dostat teda tuhletu rovnici diferenciální pro výpočet toho proudu, který nám zprostředkává přechod toho náboje z toho jednoho kondenzátoru na ten druhý. No a tuhle tu rovnici vyřešit, to taky není problém. Ta nás přivede na takhle vyhlížející exponenciální funkci, kde to i nula, který tady máme, snadno spočteme. Pak tohle to alfa, ten pokles, ten zase snadno spočteme. Tam nám figuruje kapacita těch kondenzátorů C1, C2 a figuruje nám tam taky samozřejmě velikost toho odporu, kterým jsme propojili ty desky, či tohle z toho R, to nám tam zůstane. Či tohle z toho je časová závislost toho proudu, který
převádí náboj nebo část toho náboje z toho prvního kondenzátoru na ten druhý. No a tadyhle je ta příslušná rovnice a tadyhle je ten obrázek. Čili není problém tuhle tu diferenciální rovnici z toho Kirchhoffova zákona vypočítat. No, řekneme, no jo, ale tam je nějaký odpor a my jsme tam žádný odpor nechtěli. Co když bude hodně malej, nebo já nevím, že jo. No tak spočítejme, jaké jsou tepelné ztráty. Tak ty tepelné ztráty spočítáme tak, že si integrujeme tenhle ten výraz RI na druhou, od nuly až do nekonečná. Tady je příslušný výpočet toho integrálu, což ten ku podivu i já zvládnul. No tak studenti tím spíš by to měli zvládnout. No a výsledkem je to, co je tadyhle napsáno. A najednou v tom výsledku žádný R vůbec není. Na tom odporu, kterým to tuž spojíte, na tom vůbec nezáleží. Ten odpor tam vypadne, ten se vykrátí. Tadyhle je R, tadyhle je R na druhou, tadyhle je R a suma sumárum, žádný R v tom výsledku vůbec není. A výsledkem je, že ať tam dáte odpor jakékoliv velikosti, tak vždycky vám vyjde, že ty tepelné ztráty dvojité V jsou dány tadyhletou formulkou. A na tom odporu tedy ty tepelné ztráty vůbec nezáleží. Když tam dáte malý odpor, tak vám to přeteče snadno a rychle. Když tam dáte velký, tak to poteče pomalu, ale tepelné ztráty jsou stejné. A když budete roztahovat ty desky, tak tam zase bude proud a zase tam budou nějaké tepelné ztráty. Čili dostanete odpověď, že na tom odporu to nezáleží. Tady je ještě speciální případ, který se obyčejně dává a je atraktivní. Vezmete dva stejné kondenzátory a v tom případě vám vyjde, že ty energie zmizlo právě jedna polovina. Já jsem to počítal nahoře, ten hořejší výpočet je pro dva kondenzátory s různými kapacitami C1, C2 a tadyhle je to potom specifikováno pro dva kondenzátory úplně stejné. A když spočítáte ty ztráty, tak tam žádný odpor není a vyjde vám přesně to, co jste potřebovali, že totiž ta tepelná energie, ty tepelné ztráty jsou jednou polovinou té energie shromážděné v tom poli toho prvního původně nabitého kondenzátoru. No a z toho máme samozřejmě radost, protože nás to zbaví starosti, co s tím odporem tam. Čili odpověď zní, právě polovina původní energie pole přejde v teplo a to nezávisle na tom, jak velký je ten odpor, kterým jste ty kondenzátory spojili. A to se vztahuje i na ten případ, kdy tam žádný kondenzátor jako takový nedáte, udělat to, jak jsem naznačoval, prostě jenom roztáhnete ty desky. A v tom případě teda ta energie se taky zmenší na polovinu a ta energie přejde v teplo. Někdy, já jsem se s tím setkal v literatuře, se říká v této úloze, bylo třeba tak, co se s tou energií stane, asi se vyzáří třeba, že uteče do nekonečna. No to je takový únik. Do nekonečna nic neuteče, veškerá ta ztráta ty energie opravdu přejde na teplo a ono totiž, ten obrázek roztahování těch desek je trošku záludný. Tady jde o to, že tenhle ten ideální obrázek, nebo tenhle ten, tak docela není. Vždycky jsou jakési okrajové efekty, které tady máte namalované. A když vy ty desky roztahujete, tak není pravda, že ten posuv je vždycky kolmo napříč toho elektrického pole. Čili vy s tím nepohybujete jenom kolmo k těm silám, ale taky podél těch sil, čili konáte práci. A ta se projeví tam v té podobě toho tepla, což je tady napsáno. A tady jsou naznačeny ty okrajové efekty u toho kondenzátoru. No tak tahle ta úloha, na rozdíl od těch úloh, kdy to dáte do dielektrika, a má to jinou kapacitu, a pak to oklepete a tak dál, má tu výhodu, že v tomto případě můžete ty ztráty explicitně vypočítat. Zatímco tam u toho musíte spolehat na to, že když to vytáhnete z toho dielektrika, tak si musíte třepat, abyste všechno vysypali a tak dál. Tady prostě to vyjde samo od sebe a to R tam vůbec se nevyskytuje. Takže zaplať pánbu zákon zachování energie
platí i nadále, takže půjdeme dál. Prosím. Abych nerozuměl. No tak asi budete muset, tak budete muset práci asi konat, musíte tam tu energii zase nandat, která tam nebyla. To je. To není práce třením, ale to je práce skutečně elektrického pole. Nějakou mechanickou činností byste museli tu práci vykonat, do toho kondenzátoru byste tu energii zase nandali. Jo. Můžu? Když se ty desky roztahují a nebylo by tam tření, tak ty desky by vyjeli sami od sebe. Já se přiznám, špatně slyším. Říkám, že když by tam nebylo tření a ty desky by se teda pohybovaly bez tření, tak tím by ty desky vyjeli sami od sebe, protože tam to elektrické pole koná práci. Já s vámi souhlasím. Jo, tohle tady. To je odpověď panu kolegovi dáme, že zase, kdyby si zasouvali, zvyšujete intenzitu elektrického pole překonávat. A musíte konat práci, abyste tam tu energii dostali. Ty siločáry, jak to bylo, tak vypalované jsou kolmo, přesto ta síla tam působí ven. Já bych se do toho ještě mísil s tím petrolejem. To je to, co jsem připomínal. Ta úloha tady, prosím, že se ztrácí energie a práce a peníze, to víme všichni, že jo? Ale dá se to udělat efektněji, když ten kondenzátor nabiju, dám ho do petroleje, tam má epsilon rovná se 2, takže je nabitý v petroleji, epsilon 2, pak ho vyndám a odsáknu ho tedy, a když si spočítám právě energii, zjistím, že se mi zdvojnásobí. Jo, to je právě to, o čem zde bylo, že to si spočítáte doma za domácí úkol. Jo? A tam právě ta práce, která se koná, je ta práce na skutečně vyhnání toho dielektrika, které tam je taženo silou, či musí působit proti síle. Jo? A že to podstatná část, skutečně těch 50% energie, je na tom dost významný. Ještě můžu? Ano. Vlastně na tomhle principu funguje takzvaná elektrika. Jak točíte těma dvěma kolečkama proti sobě, tak vlastně vytváříte roztažováním těch nábojů, vzniká elektrické pole a musíte konat práci, aby vám pak proběh výboj. Že? Něco podobného. No, je to pravda, samozřejmě. Připomněme si, že v 18. století na chudbách Klementýna se tento experiment udělal krásně, kdy se to spojilo řadou lidí držících se za ruce, byli tam asi 100 a všichni takhle skákali. Stejně. To, co jsme tady ukazovali, má snad výhodu v tom, že se dá explicitně spočítat teda ta ztráta na to teplo, ten odpor tam prostě zmizí, který tam byl. A studentům je to dostupný, že jo. A nemusíme spolehat na kvalitativně, že to vyklepáme a tak dál. I když je to samozřejmě pravda. Pak je tady, co? Elektrický proud. Tak tohle je standardní věc, kterou se učí děti na základní škole, když tak aspoň teda na střední škole. Ale je to poučný, myslím, že stojí za toto studentům připomenout. Dneska, když se zabývají jenom počítači, ale jaksi jevy, které před 40, 50 lety studenti nebo děti se museli učit, dneska už jsou trochu mimo ně, že jo, tak tahle ta úloha se i dnes počítá na základních školách. Já tam mám vnuka, vím, že to počítali, nebo teda nepočítali, ale mluvili o tom. Otázka zní, jak rychle se pohybují elektrony, když nám vodičem teče elektrický proud. No tak všichni ví, jsou tam elektrony, tak to nějak zkusme uhodnout, jak asi velká ta rychlost bude. No tak pokud vyšetřujeme tepelný, tedy chaotický pohyb těch elektronů, tak jak je tady uvedeno za A, no tak aplikujeme-li klasickou teorii, která ovšem pro elektrony není příliš vhodná, až ty mají kvantové vlastnosti, že jo, čili je to trochu delikátnější, ale nicméně všichni znáte ekvipartiční teorem, nebo ty studenti o něčem takovém slyšeli, no tak se dá ta efektivní hodnota rychlosti dá do souvislosti s teplotou T. A vypadlo M, hmotnost elektronu. Prosím? A vypadlo M, hmotnost elektronu. No a tadyhle, já už vidím, tadyhle chybí ta energie. To je to, co jsem říkal, já jsem totiž požádal, že mi to připravili, načmáral jsem mi to dost nedbalé, možná jsem tam, já to jen taky neměl, jo, to nesvádím na ty studenty, naopak ty to udělali velice pečlivě, ale
ale já jsem to prostě přehlíd. A když tímto způsobem oceníte, odhadnete, jak asi velká je ta efektivní rychlost těch elektronů, které se pohybují všemi směry v důsledku těch teplot obvyklých, a když ji aplikujete na ty elektrony, no tak dostanete řádově ty hodnoty 10 na 4 metrů za sekundu. Či to jsou, to je slušný, to už jsou desítky kilometrů za sekundu, no to běhají dost rychle. No, ta rychlost je poměrně značná, ale je na všechny strany, jaksi chaotická. Ale vy když třeba, co já vím, řežete dřevo na cirkulárce, no tak tam ty elektrony běhají pěkně srovnaný a hezky a v jednotě je síla. A položme si teď otázku, jaká je rychlost elektronů, která je spjatá s tím unášivým nebo usměrněným pohybem elektrického proudu. Čili máme nějaký vodič, tam jsou elektrony, zpravidla se to na té základní škole maluje tímhle tím způsobem, vynecháme tam ty jonty, které jsou v klidu, ty elektrony se pohybují všechny nějakou přibližně stejnou unášivou rychlostí, tady je to značený ústím pruhem, a tohle to jsou naznačeny teda ty pohybující se elektrony. No a už na té základní škole se učí, že ten proud je dán tímhletím podílem přeneseného náboje a času k tomu potřebného a ten proud vyjádříme jako hustotu krát ten průřez toho vodiče. A ta hustota toho elektrického proudu je, se tady odsud vyvodí a to ty studenti nebo žáci se učí, studenti určitě, ale i ty mladší, najdou tuhletu formulku, že ta hustota toho proudu je dána součinem N, což je koncentrace elektronů, čili střední počet elektronů v jednotce objemu toho materiálu, řekněme toho kovu, tý mědi, nebo co to je, náboj elektronů E, a U je ta unášivá rychlost, o které tady jde řeč, která nám realizuje ten elektrický proud. Tuhletu formulku studenti umí, dokonce ji někdy umí i při bakalářských závěrečných zkouškách. Musím, že jsem několikrát setkal se s tím, že i tohleto studenti u nás uměli. Což je takový trochu smutný konstatování, pač to už je nad jejich sledováním, že umí zacházet s počítačem, ale jak to trochu s vedením toho proudu, tam, jak ta fyzika tam trochu pracuje, to už je většinou příliš nezajímá. Ale tohle to teda ty studenti většinou umí. No a když uděláte jakési odhady, tady jsem měl původně nějaké chyby, proto jsem tomu kolegovi tady říkal, tam smaže jednu řádku. Když oceníte, jaká je asi koncentrace atomů v nějakém materiálu, řekněme, že máte železo třeba, nebo měď, ono vyjde skoro na stejno, tak tady je Avogadrovo číslo, tady je náboj elektronů, a když odhadnete, že pracujete s proudem, kde teče 1 ampér průřezem 1 mm², tak vám vyjde takováhle hustota proudu a pro střední hodnotu, pro tu unášivou rychlost těch elektronů, které teda realizují ten elektrický proud, vám vyjde řádově milimetry za sekundu. Nebo centimetry za sekundu, záleží na tom, jak velká je ta hustota toho proudu. Ale při těch běžných proudech jsou to milimetry za sekundu. No tak to někdy trochu zarazí, že zatímco ty tepelné rychlosti elektronů jsou o mnoho řádů vyšší, tak ty unášivé rychlosti, které nám realizují ten elektrický proud, a který nám třeba pomáhají potom řezat to dříví na té cirkulárce, že najednou nám dávají takové efekty, no dávají je přesto, že ta rychlost je jaksi velice malá, nebo nám se zdá malá, ale vtip je v tom, že těch elektronů je tam hodně, je jich tam řádově 10 na 31 v kubickém metru, tolik, tady je totiž dělán odhad, že na jeden atom připadá jeden volný elektron, což není úplně pravda, ale zhruba to tak je. Řekněme, že ten vodič má jeden volný elektron, který realizuje ten proud v tomhletom modelu. No a ale vtip je v tom, že těch elektronů je hodně a všechny táhnou stejným směrem, za jeden pro vás. Takže tady je vidět, že i málo je hodně, když je hodně, kteří táhnou na stejnou stranu.
to je zase prkotina hodná základní školy, ale myslím si, že není úplně bezvýznamná i pro studenty zmínit se o tom třeba i na těch našich fakultách, o kterých tu jde řeči. Já úmyslně se tu vyhýbám jakýmkoliv rafinovanostem, relativistickým, kvantovým a takovým divnostem, o kterých jsem buď hovořil někde jinde a po případě hovořit někde jinde můžeme, když budeme chtít, že však i ty věd třeba s dlouhým autem do krátké garáže nebo takovýhle legrácky. Tohle to jsou standardní věci, které by studenti měli bez problému umět. Pak je tady úloha formulovaná takto. Většina studentů, aspoň ti, kteří se skutečně učí ještě elektřinu a magnetismus, což někteří informatičtí studenti už bohužel nejsou, ale před 50 a 20 lety, když já jsem tady učil, tak ještě se to rozumělo samo sebou. A tam se formuluje pointingův vektor, který vyjadřuje hustotu toku energie v elektromagnetickém poli. A vy samozřejmě znáte to odvození a víte, že ten pointingův vektor, který udává hustotu toku energie v tom poli, je vektorovým součinem intenzity elektrického a intenzity magnetického pole. Tohle je formulka, kterou běžně studenti, pokud se učí teda tu elektřinu, tak by měli znát. Tahle ta formulka velice dobře vyhovuje a nevzbuzuje naprosto žádné otázky, když se zabýváte, jak teče energie v elektromagnetické vlně. Tak tenhle ten obrázek zase všichni znáte, to je rovina elektromagnetická vlna, postupuje zleva doprava, víte, že E a H jsou na sebe kolmé, tady to není dobře popsáno, ty šipčičky, ale víte, že to H je odkloněné o 90 stupňů doprava. A všechny ty vektory E, H a S tvoří pravotočivý systém a v té vlně nám to perfektně vyhovuje. Prostě běží to tam, kam to běžet má, kolmo na obě ty pole, to je rovinná vlna, či běží to ve směru ty vlny, kam jde fázová rychlost. No jo, tak tady není problém. Ale položme si takovouhle otázku. Teče energie taky ve statickém poli? Realizujme statické pole takto. Mějme elektrický náboj velikosti Q a ten samozřejmě produkuje elektrostatické pole s intenzitou E, která se rozbíhá z místa toho náboje. A tady v tomhletom bodě má ten vektor E tenhle ten směr. Je to prostě radiální tady hledky z toho místa, kde je ten náboj Q. A na to též místo nebo těsně vedle dejme malinký magnet, neboli teda teoreticky nějaký elementární magnetický dipol. Jeho moment je malý m, to je tady znázorněný. A ten dělá samozřejmě magnetické pole. To magnetostatické pole, které odpovídá tomu dipolu, je dáno těmito křivkami, jež patří tomu magnetickému poli. A v tomhletom místě ta intenzita toho magnetického pole je dána tím červeným vektorem. Tady zase se omlouvám, samozřejmě to H musí být tečnou tady k té čáře, která znázorňuje indukční linii toho magnetického pole. V každém případě to dopadne takhle. Tohle je směr intenzity elektrostatického pole a tohle to je směr intenzity magnetostatického pole, které je buzeno tím konstantním, na čase nezávislým elementárním magnetickým dipolem nebo malinkým magnetem. Čili máte tady vlastně dvě statická pole. Máte tady pole elektrostatické a máte tady pole magnetostatické. Ta dvě pole jsou tadyhle znázorněná. A když vy uděláte ten vektorový součin podle té hořejší formule, no tak vám samozřejmě E krát H vyjde, že ten vektor S je kolmé na rovinu tady toho projekčního plátna. A když se na to podíváte, tak to dopadne tak, že to S především není nulové a ty křivky, které odpovídají vždycky směru toku té energie, jsou takovéto uzavřené kružnice
Rozhodně S není nulové, je kolmé na to E, je kolmé na to H, má tvar kružnic a v důsledku toho teda je nenulový tok elektrické energie v tom poli. Ale to nám připadá trochu, moc se nám to nelíbí. Vy máte elektrostatické pole, magnetostatické pole a najednou vám tam teče energie. Že jo? A teče jako blázen pořád takhle dokola. No tak co s tím? Na to nejsme příliš zvyklí, poněvadž v té rovinné vlně nám to perfektně vyhovuje. Tam to studenty naučíme, jak ta energie teče. Ale tadyhle, kdyby nějaký záludný student se vás na to zeptal, no tak už by to mohlo člověka zneklidnit, že jo. No tak já nevím, jak byste odpověděli vy. Únikové odpovědi jsou různé. Jedna uniková odpověď říkala, no tak ji nechme tect. Teď je nám to jedno, ať si tam teče, když ji to baví. Vzhledem k tomu, že prostě tam nejsou žádné ztráty, no tak si teče pro svý potěšení, ať si teče. Ale jako, že bychom z toho měli velikou radost, to samozřejmě říct nemůžem. Já tak ještě. Aha. Dobrý, tak tadyhle máme další a to je trošku nepříjemnější záludnost. Představte si, že máte vodič zleva doprava a v něm je elektrické pole. Když je to vodič, tak tam poteče elektrický proud. Čili zleva doprava taky směřuje vektor hustoty elektrického proudu. Tady je ten proud naznačen tím I. Když tady je takovéhle pole a takovýhle proud, no tak samozřejmě s tím proudem je taky spjaté magnetické pole. To magnetické pole není problém spočítat. My víme, že ty silokřivky nebo indukční linie budou mít tvar těch kružnic a řekněme, že to budeme sledovat někde blízko toho povrchu, tak není problém spočítat, jak velké to H je. To H má tvar, ty linie mají tvar těch soustředních kružnic se středem na ose toho drátu. Dobře. A teďka udělejme ten vektorový součin E krát H, či najdeme ten pointingu vektor a tady nám vyjde, že tadyhle je E má tenhle směr, tohle z toho H má v našem případě nahoře, když to teče takhle směr, takhle, jak je naznačený tadyhle, směřuje sem k nám a tadyhle dole má to magnetické pole směr dozadu. Čili jsou to prostě ty kružnice, které jsou namotany na střed toho vodiče, toho drátu. No a teď udělejme vektorový součin E krát H. Tak co nám vyjde? To S bude mít směr kolmý na E a na H a v našem případě to S bude mít směr daný těmito šipčičkami, takhle dolů. Čili ta energie, podle toho pointingu a vektoru, nám teče jaksi od pláště toho vodiče k tomu prostředku. No, tohle to se nebude studentům asi moc líbit, protože my bychom si jako spíš představovali a očekávali, že ta energie nám teče. Teďka si odpustím to, že to je střídavý proud, řekněme, že to máme stejnosměrný proud ze zásuvky, tak bychom očekávali, že ta energie nám teče z té zásuvky a my zaplatíme tomu ČEZu, že jo, a teče nám po tom drátu. Tadyhle si vaříme čaj a odtamtud nám sem teče ta energie a tady nám ten čaj ohřívá a vaří nám ho. No a najednou tam vychází, že ta energie se tam chová nějak nepatřičně. No tak v tom případě samozřejmě se váš student může zeptat, no tak ten drát je tam vlastně zbytečný, proč to platím tomu ČEZu, když tím drátem ta energie jako neteče. No tak já bych řekl, že není dobrý ten drát dát pryč. Protože když ten drát dáte pryč, tak vám ten čaj se vám neuvaří, takže tím na ten ČEZ nevyzrajete, ale jenom je to dokladem toho, že s pointingovým vektorem jak ta energie v tom elektronickém poli teče, to není všechno tak prostěnky, jak by se na první pohled mohlo zdát. Neteče to podle toho drátu, tak jak běhají ty elektrony. Samozřejmě, v každém místě ten elektron je urychlen nějakou silou a ten elektron se rozběhne, pak se srazí s nějakým iontem, zastaví se a tím nám ten drát ohřívá a ten drát potom bude červený a nám se ten čaj bude vařit, že jo. To je pravda, ale ta energie nám neteče podle toho drátu, tak jak bychom si jako mohli
představovat, jak by se nám to líbilo. Čili s pointingovým vektorem a s tokem energie v elektromagnetickém poli to není tak úplně prostinké, jak bychom si přáli. Teď je tady další úloha. Máte kondenzátor. Řekněme, že na tom kondenzátoru jsou náboje Q a minus Q na těch deskách a takhle vám tam přichází elektrický proud a to Q, ty Q se vám zvětšují a tím se vám tady zesiluje to pole a čím se vám zvětšuje množství energie v tom prostoru mezi těmi deskami toho kondenzátoru obsažené. No, když napíšete Maxwellovy rovnice, to sice u studentů psát se dost dobře nedá, že? Ale tady je to naprosto patřičný, tak když napíšeme tu Maxwellovu rovnici v diferenciálním nebo integrálním tvaru, tak tady se vyskytne ještě posuvný proud a ten posuvný proud je tady v postavení stejným, jako je normální vodivý proud I a to nám tam dává v těch Maxwellových rovnicích potom, když tam není tenhle ten proud I, tak nám tam dá prostě ten posuvný proud, způsobuje tu rotaci toho vektoru H. No a když uděláte totéž, co jsme dělali před chvílí v případě toho vodiče, tak dojdete k závěru, že jak tohle to jde, se s časem mění, tak ten posuvný proud vlastně tady běží tak, jak ty šipky naznačují a výsledkem bude zase ten vektorový součin, že vám ta energie teče do toho pole, které je mezi deskami toho kondenzátoru zvenku. Z toho povětří, který je kolem toho kondenzátoru, vám to natýká do toho prostoru mezi těmi deskami. Což zase vypadá trochu jako nezrovna nějak moc hezky. A studenti by mohli záludně se vás na takové nějaké otázky ptát, jako kluci, no tak a kde se tam ta energie veme, že jo? Dobře, no tak ta energie pole tam narůstá v důsledku ne vodivýho proudu tentokrát, tady je posuvný proud, ten nenulový a to pole narůstá, ta energie tam prostě přitéká. A tady vám vyjde, že ta energie do toho prostoru mezi těmi deskami vlastně teče zvenku. To je něco podobné jako předtím, když jsme tam ten drát, jsme taky řekli, že to neteče tak jednoduše podle toho drátu. Čili ta energie v jistém smyslu jakoby vtéká do prostoru mezi těmi deskami zvenku. No, zase neteče podle toho drátu tak, jak bychom si přáli a jak bychom studenty možná přesvědčovali. Je to zkrátka složitější. No, jenomže ono to opravdu je složitější. Odvození pointingova vektoru se zpravidla provozuje, a to studentům samozřejmě předvádět dost dobře nelze, protože to vyžaduje celý Maxwellovy rovnice, ale se odvozuje takto. Vezme se určitý objem, tam se spočítá množství energie toho elektromagnetického pole a pak se vypočítá časová změna té celkové energie v tom určitém vymezeném objemu shromážděné a dojde se k závěru, že úbytek té energie toho pole v určitém uzavřeném objemu, který jsme si vymezili, je dán dvěma členy. Jednak je tam tenhle ten člen a ten se dá snadno interpretovat jako džaulovské ztráty. Tohle je vlastně hustota těch ztrát, to je intenzita elektrického pole a tohle je vodivý proud, který v tom objemu máme. Čili tohle jsou džaulovské ztráty na teplo. A pak je tam tenhle ten člen a tenhle ten člen můžete předělat právě na objem, na povrchový integrál přes uzavřenou plochu, já jsem to se možná měl namalovat, přes plochu, která omezuje tenhle ten objem a tam zase máte to E krát S a to je právě to, kde se ten pointingu vektor zpravidla při tom odvozování poprvé najde. A vy to interpretujete jako, že tohle je hustota toku energie v tom poli a ta energie přetéká přes ten plášť toho uzavřeného objemu, přes ten povrch, čili to zvětšování energie na levé straně, ne, tady je úbytek energie, je z části dán tepelnými džaulovskými ztrátami v tom objemu a z části je dán výtokem energie přes ten uzavřený povrch toho,
toho objemu, ve kterém tu energii vyšetřuje. Doufám, že si rozumíme. A tadyhle z toho, tohleto se odvodí z těch Maxwellových rovnic a tady odtud se činí tento závěr. No tak teď tomu rozumíme, tohle z té úbytek energie v tom objemu a ten úbytek energie z části je dán džaulovými ztrátami, to je teplo, a z části je to ta energie, která přes ten plášť, přes ten povrch toho uzavřeného objemu teče ven. A tady se zpravidla spokojíte, že teda E krát H je hustota výtoku té energie. A takhle se odvozuje zpravidla ten Poyntingův vektor. A tady řeknete, výborně, už víme, jak teče energie v elektromagnetickém poli. No a to je cesta, jak se tohle z toho E krát H zpravidla odvozuje. No, většinou tady se zastavíme a studenti se spokojí, pokud jsou to studenti informatiky, tak samozřejmě tohle nezajímá, ale pokud jsou to studenti ještě klasický, který my jsme kdysi dávno učili a kdy se to před 30 lety opravdu tohle učili a měli rozumět, jak si elektřině víc, než se dneska vyžaduje od studentů informatiky, no tak ten Poyntingův vektor se tam takhle zpravidla odvozoval. Jenomže tady je háček. Když totiž k tomuhle tomu vektoru S přidáte rotaci jakéhokoliv vektoru, jakéhokoliv, tak bude platit, já se vrátím, bude zase platit, že když to uděláte divergenci z té rotace, tak to bude nula. Jinými slovy, tohle vám nedokazuje, že to E krát H je hustota toho toku, vy tam můžete ještě přidat rotaci jakýhokoliv vektoru a pořád to matematicky bude v richtiku, protože identicky platí, že divergence z rotace jakýhokoliv vektorového pole se rovná nule. Jinými slovy, ten způsob toho odvození, který se standardně dělá v učebnicích, tadyhle má jaksi takovou mušku, kdy mi to zastaví, řekne, tak to je hustota toku energie v tom poli a už jsme spokojeni, že jo. A všichni jsou spokojeni, studenti jsou tím spíš spokojenější. Jenomže z hlediska té klasické elektrodynamiky bychom tam neměli zapomenout, že tam můžeme připsat ještě rotace jakéhokoliv, úplně libovolného, samozřejmě s příslušnými derivacemi, který musí mít vektorového pole A. Čili suma sumárum, já bych tedy skončil, že toky energie v elektromagnetickém poli nejsou triviální otázkou. A nejsou tak triviální otázkou, jak se zpravidla při tom obvyklém kurzu elektromagnetického pole setkáváme. Kdybychom tomu chtěli líp rozumět, tak by to asi vyžadovalo přihlídnout i k souvislostem mimo klasickou elektrodynamiku, přihlídnout ke kvantovým vlastnostem, relativistickým aspektům a tak podobně. Na úrovni těch Maxwellových rovnic nejsme s to dost dobře se vyrovnat tadyhle s tím, že tam můžeme připsat ještě rotaci libovolného vektorového pole. Takže, ale radši to studentům neříkejte, zbytečně by jim to mátlo hlavu. No, teď tady je zase jiná úloha. Jakou cestou chodí světlo? Tak máte dva body, A a B, a z bodu A do bodu B samozřejmě světlo chodí tak, jak je tadyhle namalováno. To všichni umíte, studenti to umí, platí zákon odrazu. Podobně z bodu A do bodu B, když ta prostředí jsou různá, tak se vám ten paprsek takhle láme a tahle ta cesta je ta správná cesta a je to cesta, která je opticky, tedy časově nejkratší. Podle Fermatova principu ten paprsek se z bodu A do bodu B dostane po časově nejkratší cestě. A ta splňuje ten zákon lomu, který je tady napsán a studenti ho zase umí. Čili princip je tady z geometrické optiky, je to Fermatův princip. Z pravidla jsme spokojeni a říkáme si fajn. Jenomže kdyby se studenti byli záludnější, tak by mohli klást rafinované otázky. Ty otázky klade třeba Feynman v některých svých popularizujících knížkách. Představte si, že máte takhle vodorovnou rovinu. Tady máte bod A, bod B a sledujete po které z těchto tady namalovaných cest se může světlo dostat z bodu A do bodu B. No tak zpravidla, by student odpověděl, tak je to ta cesta, kde tadyhle je splněn zákon odrazu. A
Jenomže na to se dá říct, světlo chodí všemi cestami. Nejenom tadyhle tou jednu, ale všemi, které jsou tu namalovány. Dokonce i těmi, které tady namalovány nejsou. To je sama podstata vlastně Feynmanovského přístupu ke kvantové mechanice, ke kvantovým polím. Vy musíte vzít všechny v úvahu všechny ty trajektorie a potom teprve je posčítat. Vtip je v tom, že tahle ta dráha není stejná jako tahle dráha a tyhle ty příspěvky z toho bodu A do bodu B nepřijdou současně. Ty jsou vůči sobě ve fázi posunuty. A teprve, když to sečtete, tak dostanete to, co potřebujete, že v geometrické optice tou cestou je skutečně ta cesta, která tady splňuje ten zákon odrazu. Dokladem, že všechny tyhle ty cesty jsou tím světlem využívány, že si je to jenom nevymýšlíme, je třeba činnost optické mřížky. Kdyby to nebylo pravda, tak optická mřížka fungovat nemůže. Tadyhle optická mřížka na odraz, kde máte takový ty kousičky, kde se to odráží, a všechny tyhle ty cesty musíte vzít v úvahu a sečíst je, když chcete spočítat, která barva z toho světla, řekněme, že tady bylo bílé světlo, se vám tadyhle zesílí. A to záleží na tom, jak máte udělanou tu mřížku. A tohle to tam existence mřížky a funkce mřížky je vlastně dokladem toho, že to světlo jde všemi cestami a nejenom tou geometrickou. Taky geometrická optika by vám nestačila na činnost té mřížky, tam potřebujete ty fázová posunutí. Já bych tady možná načrtnul, ale nebudu to vůbec mazat, to, co studenti umějí, když se dělá mřížka na průchod, tak se tam potom sčítají tyhle ty příspěvky, že jo? A všech tadyhle se to soustředí. Měli bychom rozlišovat Fresnelův a Fraunhoferův ohyb a tak dál. A teprve, když tohle to všechno sečtete, tak v daném místě dostanete červenou, zelenou, jinou barvu, podle toho, pod jakým je to úhlem. Já doufám, že si rozumíme. Tadyhle potom by byla to stínítko, na kterém registrujete to příslušné spektrum toho světla. Ale tady argumentujete jinak. Tady argumentujete nejradši tím, že každý bod tadyhle je zdrojem dalších vlnoploch a tak dále. A potom malujete tyhle ty obrázky, že jo? Rozumíte? A tam berete v úvahu příslušná fázová posunutí. Čili není pravdou, že světlo se z bodu A do bodu B dostává jenom touhletou opticky nejkratší cestou, kterou znáte z toho Fermatova principu. Ono jde všemi cestami, ale ty cesty jsou různě opticky dlouhé, různě časově dlouhé, takže to, co tadyhle nakonec dostanete dohromady, to záleží na tom, jak se vám to spolu posčítá. A buď se vám to zesilí nebo zeslabí, podle toho, o jakou frekvenci se jednalo, čili jaká jsou fázová posunutí všech těch příspěvků, které tam sčítáte. Čili opakuji znovu, kdyby světlo nešlo všemi cestami, tak vám nefunguje optická mřížka. Takže to je... A tohle to je ve Feynmanovi například. Další... Aha, tak to ještě tady mám víc, ještě tady mám jednu legraci. Doufám, že všichni víte, že když se podíváte před plesem do zrcadla, že tam nevidíte sebe sama. No, to nevadí, protože jediné, co vám stačí, je to, abyste viděli, že vám to sluší. To stačí, víc nechcete. Ale to nejste vy, kdo tam stojí proti vám. Když vy máte pěšníku na pravé straně, on ji má na levé straně. Když vy píšete pravou ruku, on píše levou rukou. To nejste vy, to je někdo jiný. No tak to je dost mrzutý. Když strčíte ruku do pravý kapsy, on ji strčí do levý. Čili to, koho vidíte v tom zrcadle, nejste vy. Opakuji znovu, nevadí to. No, tak řeknete, no tak to je přece notoricky známý, že když se dívám do zrcadla, tak pravá a levá strana jsou zaměněny. No jsou. A já se ptám, proč není zaměněná horní a dolní strana? Teď přece to mělo být symetricky, to zrcadlo přece... Proč ne horní a dolní? Samozřejmě to by byl malér, kdybyste se svou milou se kontrolovali před odchodem do plesu a nejednou to zaměnilo horní a dolní stranu, to by se vám nezamlouvalo. Tak zaplať pánbůh, že to zaměňuje pravou a levou, nejste to vy, ale nevadí to. A, takže
Za domácí cvičení, proč se nezaměňuje horní a dolní, když se zaměňuje levá a pravá? Já, je to legrační, já si vzpomínám, já jsem kdysi dávno, to je 50 let, jsem tohle dával kdysi studentům, ještě v Poděbradech blahý paměti, a tak se mně stalo, že jsem přišel do jakéhosi ústavu pro něco a tam mě to dával jakýsi člověk středního věku a říká mi, no víte, vy jste nám kdysi dával za domácí cvičení, abychom přišli na to, rozmysleli si, proč se, když se dívám do zrcadla, ze mě pravá a levá strana, ale ne horní a dolní. Mě by zajímalo, jak to je, jak to s tím je vlastně teda, proč se neznamně horní a dolní. No tak jsme si tam hezky popovídali, protože já jsem ho samozřejmě nepoznal, on mě poznal, že jo, po těch letech, jako kantora, který ho to učil, a bylo to docela milý, takže domácí cvičení, proč, když se díváte do zrcadla, a zkuste si to do toho zrcadla, zjistěte, to nejste vy, a nezaměňuje se horní a dolní, což je dobře. No a pak jsou tady, jestli jiné divnosti, těch by se dalo vymyslet samozřejmě ještě celá řada, třeba z termodynamiky, pokud na ní dneska je vůbec čas v osnovách, by se dala zmínit Gibbsův paradox. Tam totiž, když se standardně napíše ten výraz pro entropii, tak nezáleží na tom, jaký ten plyn do jiného plynu se vám míchá, a stejná formule pro vzrůst entropie, když se vám míchají dvě plyny, vám vyjde, i když budete míchat ten týž plyn ze dvou hromádek a necháte stejný plyn, vytáhnete přepážku, ty plyny se zmíchají a vy spočítáte, jak vzrostla entropie. Použijete ty formulky, které platí pro jakýkoliv dva různé plyny. Byť jsou sebeméně různé, tak vám vyjde stejný přírůstek entropie v důsledku toho mísení. A najednou, kdybyste ty molekuly těch dvou plynů sobě přibližovaly spojitě tak, až by vám splynuly, tak najednou byste tam měli skok. Tam je pořád stejný rozdíl entropií před a po tom mísení a najednou, když tam dáte stejný, tak ten skok tam vlastně jako zůstane, ale to je přece zase nonsens. Když mícháte ze dvou hromádek dvakrát stejný plyn, a se stejným tlakem a se stejnou teplotou, tak se vlastně makroskopicky vůbec nic nestane. Takže by ta entropie se neměla změnit. A takovou otázku by student samozřejmě v té termodynamice položit mohl, a taky si fyzikové pokládali před 100 lety, a to je takzvaný známý Gibbsův paradox, smísení plynu se sebou samým. Tam vám vyjde, že entropie roste, roste dokonce nezávisle na tom, o jaké druhy plynů se jedná. A když dáte ten týž plyn s ten týž plynem, najednou taky to poskočí. Proč? No tak to už nebudu odkládat, na to dávat to dál. To je, on je třeba za sebe trochu opatrnější. Tam při tom mísení těch plynů závisí na množství molů těch plynů a zkrátka ta běžná formulka, se kterou se pracuje, není tak nezáludná, jak se na první pohled zdá, pokud někdo to vůbec ještě učíte. Možná, že už na to dneska čas není. A jinak jsou celé knížky o Gibbsově paradoxu, že jo. Několik bych našel i doma. Další věci, o kterých by tady mohla být řeč, jaký je vztah mezi entropií a informací, čili vztah mezi termodynamikou a statistickými záležitostmi a pojmy z teorie informace. Tady bych zase odkázal, pokud máte zájem o to, a to na tom serveru, kde jsou ty čtvrtky, ty fyzikální čtvrtky, to tam skutečně je. To byl čtvrtek, který jsem před nějakou dobou přeříkával tam kolegy Malinského, a ten se jmenoval Fyzika a démoni. Možná, že by bylo lepší nazvat to prostě jenom Fyzika a Maxwellův démon, že jo, tam nejsou démoni jako takový, ale činnost Maxwellova démona je zase docela pozoruhodná aktivita, která je dneska už asi 140 let stará, to démon vymyslel Lord Kelvin neboli William Thomson pro tu hypotetickou bytost, kterou si vymyslel tenkrát Maxwell, a už mu to zůstalo. Od té doby byly popsány stovky článků na téma Maxwellův démon,
v klasické podobě, však rozrůzněné podobě, tlusté knížky, o tom vyšly sborníky publikovaných článků a tak dál, ale to už nechme stranou. Jenom jsem tady chtěl, že i v termodynamice by se našla celá řada takových trochu atraktivních otázek. No a prostoročas a kvantové jevy, to opravdu necháme na jindy. Tady bych jsem tam našel teda čtvrtky, který jsem přeříkával, který se toho nějak týkali. Bohužel těch 100 let minkovského prostoročasu, tam tenkrát se jim to nějak nepovedlo, to zpracování, takže tam ty paradoxy přednášeny byly, ale zaznamenaný to není, to tam prostě nenajdete. Jak dlouhým autem vjet do krátký garáže, jak je ten vlak, když jde nádraží, co je delší a kratší nádraží nebo vlak, anebo co bylo, jak jestli se žárovka zhasne nebo nezhasne. Prostě různý ty relativistický paradoxy, který standardně, když ke studentům něco takového říkám, tak který obvykle zmiňuju. Bohužel to tam není, což je škoda. To by možná studenty lákalo. Pak tam byl jeden čtvrtek, 15.3.2007, co z nenázorností současné fyziky, to jsem kdysi taky přeříkával, já proto to tady prezentuju, protože vím, co jsem tam říkal, že jo, takže můžu říct, že to nebo ono tam je. Nebo jiný čtvrtek v roce 2006 byl nazván Je to o informaci a to se týkalo některých aspektů kvantové mechaniky a další čtvrtek z roku 2005 se jmenoval O ničem s velkým N, to znamená fakticky o váku nebo kosmologické konstantě a takových legracích. Tak to by bylo zaplať pánbu všechno. Takže já bych vám poděkoval za trpělivost. Takže děkujeme přednášejícím, ještě máme chvilku času k nějakým otázkám, odpovědím, připomínkám, doplňkům. Já jsem úmyslně tam prezentoval několik takových kapitolek nebo situací, které se netýkají nějakých divností vesmíru nebo kvantových jevů nebo nějakých prostě takových, byť velice atraktivních záležitostí, ale záležitostí, které mají úzký vztah ke standardně vyučované fyzice na těch našich fakultách. Ano, děkuji. Já tady mám pár poznámek k tomu, a to vezmu zpátky, jak to máme v paměti, k těm znalostem studentům. Prosím, měl jsem tady studenta, který se mi zapřísáhal, byl to prosím ze Žitný, z průmyslovky. Zapřísáhal se, že nezná Coulombův zákon, že tam dělal informatiku, že ho tam prostě vůbec neměli. No, to je možný. Proč taky jsme asi nějakého Coulomba, víš, kolik už je to let, co to bylo? Ano, no. Jaký příbuznej to bude? Ano. Dál k tomu, prosím, co se týká k tomu zahýbání nebo naklánění se na kole, připomněl bych, že skoro 10 let trvalo, asi 8 nebo 9 let trvalo, od doby Blériot vzlétl poprvé letadlem a než se letadlo naučilo zatáčet. Tam trvalo 10 let, než na to přišli, dělali se různé ohybovky, směrovky, nebo jakže prostě, když se letadlo nakloní na křídlo, že už se zatočí samo. 10 let, prosím. No. Dále poznámku k tomu kolu, držení toho. To domácí cvičení, to je za domácí cvičení, bude leto, dobrý. Tak roztočit kolo a pak ho takhle naklánět. Ano, to je místo tady demonstrací. V skvělém časopisu, jsem redakční, radně pochopitelně, Pokroky matematiky, fyziky, astronomie se přetiskují poznámky profesora Strouhala před 100 lety, profesora na matematicko-fyzikální fakultě, kde tam popisuje s gustem řadu takovýchto experimentů. Schutí, že roztočí se drvační, že to vloží do koule, potom to dá studentům a jak ten student se diví, když se otáčí. To byla doba, kdy se ještě dali dělat demonstrace na přednáškách, na matfisu ještě mají takovéto vybavení. Já ti skáču do řeči. Jednou ukazovali kolegové z Olomouce, oni jsou daleko dbalejší takových věcí, hříbeček, roztočí ho a on se jim obrátí prostě nahoru, jo? Čili ten setrvačník se chová opravdu pozoruhodně a zvedne těžiště. Na tom matfisu má nebo měl. Tak tady jsme taky měli, jenomže
před nějakou dobou se to všechno vyjázol ještě za profesora Kracíka. Tak byly tady pěkné věci. A potom ještě dvě poznámky. Jedno o té samozřejmosti nebo nesamozřejmosti Minkovského prostora času. Rád bych připomněl citát z jeho vlastně současníka od Poincarého, který říká obecně, že poznatkům, volně cituje, poznatkům je vyměřena poměrně krátká doba jaksi slávy mezi momentem, kdy je považován za nesmyslný a momentem, kdy je považován za samozřejmý. Poincaré byl geniální člověk, ale udělal chybu, že se nepřidal k Einsteinovi, jinak zaprvé mohl získat slávu za ledacos, já jsem nedávno četl jakýsi životopisy toho, v mnoha věcech dělal, ale tam udělal chybu, tam mu to prostě ujelo, jinak tomu neměl příliš daleko. A tím, že se nepřidal k Einsteinovi a příliš záhy na to stačil umřít, tak jak si není tak znám, jak by se jinak zasloužil podle toho, co jindy udělal. Ano, jenom extempore k Einsteinovi a k paradoxům směsi je známá takový poznámka Einsteinova, co to je, když je 20 smíchané bombony, 20 bombónů za dolar a přijde kluk a koupí si bombony za 5 centů. Jo, jsou to ještě smíchané bombony nebo ne, jo. A je to poznámka extempore. A poslední k tomu začátku, vlastně ke konci, jo, poslední řádek, tady byl přednáška o něčem, tak pro nás pamětníky vzpomínáme si, že když před 50 lety, no to už je to 50 60, let, co? Já přidám. Já mluvím o roce 60-62, v době, kdy klesal HDP a museli se dělat různé tragikomické úvahy, například jeden den v týdnu byly bezmasé týdny, jo. No, pamětníci si to pamatují, tak tam se dávala filozofická otázka, co je to, co není? Odpověď byla maso. Byly to čtvrtky a byly to taky čtvrtky, ano. Ano, takže, dámy a pánové, připomínky, dotazy, nejsou-li tedy, jo, děkujeme přednášejícímu. Dovolím si pozvat vás příští týden, tentokrát už na poslední přednášku tohoto semestru, tohoto roku fyzikální čtvrtku, kdy to bude mít profesor Pekárek na téma elektrické výboje s půvabným podtitulkem Od prapočátku života do žavé současnosti. Takže vzhůru do chladné zimy venkovní. Díky a nashledanou. Já ještě jednou děkuju za vaši pozornost, že jste tu vydrželi a pokud bylo něco legračního, tak je to dobře. No.